Dobrý večer, jenom krátce vítám vás na našem druhém takovém plese. Kteří se chcou vydýchat a zaspívat si, mají možnost dole v restauraci u cimbálové muziky. Vystřídám se, jak to dobře hraje. Tož vám hrajte. Děkuju. Přátelé, já bych chtěl ještě dodat, že dnes vás bude bavit dechová hudba mistříňanka z Jižní Moravy, kterou už 27 let kočíruje Antonín Pavluš. Po celý večer vám budou zpívat Marie Kolajová, Liduška Kosková, Zdeněk Baťka a Josef Novotný. Tedy dobrou náladu všem.